Dobrý den, vítejte na webových stránkách CZ. rád bych vám představil speciální modely peněženek, které vyrábíme v naší brašnářské dílně. A domníváme se, že to jsou peněženky, které jsou udělané tak, že je vlastně jinde nedokážete koupit v těchto konfiguracích. My ty peněženky před několika lety jsme se rozhodli, že uvedeme na trh český a že je uděláme tak aby lidem dlouho sloužili a aby byly výjimečné, aby byly nějakým způsobem zvláštní. A navrhli jsme z perfektních materiálů několik typů peněženek, které se nám za těch několik let, dneska už 8, co jsme na trhu, ověřilo, že jsou opravdu velmi dobré, funkční a prodali jsme jich několik desítek tisíc kusů. A teď vám je rád ukážu. Prašnářství Tlustý je firma, která je známá v Čechách tím, že dělá na zakázku jednotlivé kusové věci podle přání zákazníka. Tohle je například peněženka, které říkáme peněženka klasik. A když se na to podíváte, tak je to celokožený model, ta konstrukce, tam není žádná výstuha z papíru nebo něco podobného. Kdo má peněženky, tak ví. kdo má peněženku, tak ví že běžná peněženka z obchodu vydrží 6 měsíců, 12, když je hodně dobrá, dobře se o ní staráte, tak možná několik let. My jsme ty peněženky schválně, záměrně skonstruovali tak, aby vydržely 5 a více let, a aby vlastně ta peněženka opravdu dobře sloužila svému majiteli a on ji měl rád. A jak to bývá, tak muži, když mají něco rádi, tak to chtějí prostě mít pořád a aby to vydrželo, takže to přesně nás vedlo k tomu, aby ty peněženky vypadaly tak, jak vypadají a byly tak skonstruovány. Představím vám teď jednotlivé typy. Tak. Vrcholný bestseller je peněženka klasika. Já jsem ji tady ukazoval. Na našem webovém shopu na webovračnářství Tlustý je taková zvláštní nabídka, kterou běžně člověk nezná z běžného obchodu, ale u nás, tím, že všechno děláme na zakázku, tak na tom webu to funguje tak, že si ty peněženky můžete nakonfigurovat. A my vám to poskládáme podle vašeho vkusu. Ty peněženky se dají poskládat jak barevně, tak funkčně. To znamená, děláme různé varianty. Tohle je například peněženka Klasik. Ta peněženka Klasik má tady tři sloty na karty, má tady jednu přihrádku na bankovky. Když budete chtít mít dvě, není problém. Na tom webu se dá objednat ještě další přepážka. A kdo by chtěl, tak může jí mít jenom ve variantě, kdy má na karty oddíl tady i tady, anebo mnohem populárnější v Čechách, kde pořád spoustu lidí nosí mince v peněžence, oddíl s mincovníkem. Důležitá věc, ta peněženka, stejně tak jako další peněženky, má tady e, takovou tajnou kapsu, která je vyměřená přesně na starý občanský průkaz, respektive na techničák. A případně na e, různé doklady tohoto typu, to znamená zbroják, rybářský lístek a tak podobně. Takže to je klasik, pevná, bytelná peněženka, která většinou je do zadní kapsy kalhot, takhle vypadá na ruce e, poměrem, to znamená, podívejte se potom na přesné rozměry. E, trošku menší peněženka, útlejší je peněženka Lux. Tady máme v takové hezké e, dárkové variantě, kterou jsme tady zabalili, jenom abyste to hezky viděli. Ta peněženka je důležité, že je velmi útlá. Ta peněženka je opravdu velmi útlá a je konstruovaná trošičku jinak. Má zase několik slotů na karty, které jsou takhle prořízlé. Můžete ji mít buď ve variantě ze 6 oddíly na karty, nebo teda tři oddíly na karty a mincovník. A zase je to celokožený výrobek, to znamená, nejsou tady žádné, žádné textílie. Pokud budete chtít, tak vám do toho uděláme další přepážku, která je už teda z technické textílie, ale taky je to pevná, pevné moaré takzvané. Ale v té základní variantě tady vlastně je to uděláno tak, aby se tam nemělo co rozbít. Eh, důležitá věc, ty peněženky se dají kombinovat různým způsobem v různých barevných variantách. Já ještě se k tomu za chviličku dostanu, teď představím další bestseller, ale a to je peněženka, která se jmenuje Lux s překladem. Eh, přichází mnoho lidí, kteří říkají, no tři karty jsou pro mě málo, takže my jsme vyvinuli peněženku, která má oddílů na ty karty 9 a případně mincovník nebo Může mít až 12. Ale samozřejmě ta peněženka už je bytelná. Je to tady vidět, že zákon zachování hmoty zkrátka neobejdeme. Tím, že je tam hodně materiálu, tak ta peněženka zkrátka má svoji hutnost. Jsou lidi, kterým to vadí, vyloženě těm prostě nedokážeme vyhovět, protože ty peněženky zkrátka jsou bytelně udělané, ale mnoho lidí říká, to je výborný, mě to vůbec nevadí, hold, teď stejně nosím peněženku, v které mám hodně, hodně lístečků a všech možných dokladů a tak dále, hlavně, že se to tam všecko vejde a hlavně, že to je pevné. Takže to je peněženka pro tyto, tyto lidi. Máme tady další typy, ty peněženky máme asi 12 typů celkově, Já tady mám některé zástupce, to znamená, jsou tady peněženky taky, které děláme na výšku. Všechny detaily se podívejte, když tak na www.brašnářství.cz, rozměry a tak podobně. Tady je vlastně v tom videu jenom takové základní antré do tohoto odvětví. A ty peněženky buď jsou teda na výšku, zavíratelné, nezavíratelné a tak podobně. A nebo děláme i jako jedni z mála v Čechách, možná dokonce snad jediní, děláme takzvané dolarky, malé peněženky a peněženky třeba na léto do kratěsů, buď s jenom takovým hladkým, jednoduchým tvarem, anebo taky výjimečně dolarky s mincovníkem. Tak, tady jsem ukázal jednu důležitou věc a my na ty peněženky e, děláme. Různé ražby. Tady je například vyražený hez, velmi hezký monogram. Ty monogramy jsou velmi populární věc. E, peněženka totiž je velmi osobní věc a pokud na ní ještě vyrazíme monogram, je to velmi vítaný dárek. Takže poko potom dokážeme z běžného výrobku, který má každý udělat díky tomu, že to je ve velmi hezké barevné kombinaci, velmi hezky zpracované a ještě s monogramem. Najednou to není jen tak obyčejná peněženka, ale zkrátka věc, kterou ten obdarovaný má opravdu velmi rád a je to prostě krásná inspirace třeba na vánoční dárek nebo na dárek k narozeninám. Tak, já tady otevřu tuhle tu peněženku. Tady vidíte jednu důležitou věc a to barevnou kombinaci modrá s koňakovou. Kterou běžně v obchodě nekoupíte. A dostáváme se k těm našim specialitkám, k barevným kombinacím. My, totiž na rozdíl od běžného obchodu, tím, že jsme brašnářská dílna, tak se snažíme našim zákazníkům nabídnout něco mimořádného. A to mimořádné je, že umožňujeme, aby si lidi. Dokázali nakombinovat materiály, jak je ctěná libost. Takže máme na našich webových stránkách webewebrašnářství.cz různé varianty, kde můžete si vybrat vnější stranu a taky vnitřní stranu. A pak například vznikají takovéto kombinace. Kdyby někdo chtěl třeba obrácenou, tady máme takovou možnost se na to podívat, tak, tak vlastně pak vznikají třeba takovéto zvláštní kombinace. Kdy někdo řekne, já bych třeba chtěl zvenku mít modrou a zevnitř bych chtěl mít třeba i světlou. Je, najednou vznikne něco, co opravdu je unikátní. A když se to ještě ozdobí monogramem, prošije se to krásnou nití, kterou si taky můžete vybrat, tak vznikají opravdu nevšední, nevšední varianty. Tak to je to nejdůležitější na představení našich peněženek a jejich výroby. Podívejte se, když tak na www.brašnáctvítlustý.cz na jednotlivé modely a pokud budete chtít od nás krásnou peněženku, ať pro sebe nebo jako dárek pro někoho, tak budeme samozřejmě velmi rádi. Důležitá věc taky ohledně, ohledně letošních Vánoc. Tohleto video vzniká teď v říjnu. Vánoce jsou za 9 týdnů. Peněženky jsou samozřejmě naše bestsellery. Je to velmi vděčný vánoční dárek. Takže kdo by chtěl ještě nám zadat peněženku teď v říjnu, tak my budeme velmi rádi, protože jich vyrobíme jenom omezený počet. A abychom vás motivovali, a ty peněženky teď jsme mohli. Začít vyrábět dříve, tak jsme se rozhodli, že uděláme vánoční akci zvýhodnění o 15 Kdo chce, ať jde na www CZ, do sekce kožené peněženky. Tam, když si vybere a nakonfiguruje a zadá v objednávce kód Vánoce 15, tak dostane od nás 15 zvýhodnění a my, ještě navíc to na tom složitém koronavirovém času, budeme schopni ty peněženky v klidu vyrobit ještě v průběhu října a listopadu. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a příjemné nakupování.